tak, tak to musí vykatovat, vole, ale vyházaného bordelu. A to ještě v stadnici, no. Co vykatovali, tak jeli ti celý krokem, no. To udělali dobré, my jsme měli bordel na náměstí, já jsem nehrál na čas, že? Jsme tam pičko, dělali jsme tam kolečka pičově. No, já ti říkám, já jsem teda zaregaloval, ale už, vole, ten, ale ta prdel teda ta šla už moc rychle do toho. Ona šla moc, právě.